Dobrý den, vítám vás u dnešního živého vysílání. Pro ty z vás, kteří mě ještě neznáte, jmenuji se Martin Palička, jsem autor projektu Výchova k rodičovství a ukazuji rodičům, jak lepší komunikací s dětmi snadněji zvládat výchovu. Mým cílem je inspirovat rodiče k výchově bez křiku, hádek, vzteku a hlavně bez bití dětí. A když je řeč o tom bití dětí, tak vlastně se dá říct, že dnešní téma z cyklu Rodičovská abeceda se k tomu docela dobře hodí. Protože dnes si budeme povídat na téma emoce a empatie. Tu empatii jsem k tomu přidal později při zpracovávání tohoto tématu a při přípravě na tohle povídání, protože jsem si uvědomil, že emoce a empatie jsou vlastně spojené nádoby. Že to nejlze od sebe oddělit a je dobré zmínit trošičku i tu empatii. Tak, pevně věřím, že mě všichni vidíte, slyšíte. Pokud tomu tak je, napište mi a můžete napsat do komentáře i to, jaké emoce vy často prožíváte a které chcete případně zpracovat. No a teď už pojďme k těm emocím. Emoce nás provázejí celý život, už od dětství a vlastně už od těhotenství. Už v těhotenství prožíváme své první emoce, a to jednak emoce naše vlastní a dost významně a hlavně emoce maminky. Té matky, která nese plod toho dítěte, tak to spojení mezi dítětem a matkou je to nejtěsnější možné a ty emoce a situace, které prožívá maminka, tak se přenáší i na dítě. A když se řekne emoce, mě naskočí jako první Radkin Honzák, který když přednáší o emocích, tak říkává, už i dinosauři měli dvě základní emoce. Strach a hněv. A pak se k tomu přidávají ty další základní emoce, jako je radost, smutek, překvapení a odpor, se považují za ty základní emoce. No a pak samozřejmě máme celou řadu dalších emocí, jako je například stud, vina, našli bychom určitě řadu dalších. A klidně mi napište do komentáře emoci, když se řekne emoce, co napadne vás. A asi by bylo dobré přidat i aspoň trochu teorie nějaké nebo odbornosti, a to je to, že bychom si mohli říct, co to vlastně ta emoce je. Emoce jsou subjektivní prožitky, ať už příjemné nebo nepříjemné, vyvolané vnějšími podněty a má to přímou návaznost potom na naše pocity, na naši náladu a tak dále. Ale nemusíme se tady příliš zabývat tou definicí jako takovou a pojďme si říct ještě něco o té empatii. Co je to empatie? Dokážete si říct? Jaký člověk je empatický? Empatie znamená schopnost vcítit se do pocitu druhého člověka a porozumět jeho emocionálnímu stavu, jeho emocím. Jo? A přiměřeně těm emocím a té situaci reagovat. To je empatie. A když tady padlo to, že je to schopnost cítit se do stavu, do pocitu druhého člověka a vnímat jeho emoce, tak je z toho asi dost dobře patrné, že je to důležitý prvek při budování vztahu. A když se bavíme o výchově dětí, tak je to o budování vztahu mezi rodiči a dětmi. Protože dítě, které zažije přiměřené odpovědi na své emocionální signály, na své prožitky, tak se pak mnohem lépe učí ty emoce regulovat, zpracovávat je a rozvíjet tak dobré vztahy a naučí se být taky empatické takové dítě. Protože zvládat emoce znamená být empatický. A proč vlastně se držíme těch negativních emocí? Co nám to přináší? Jaký z toho máme užitek, že si pořád někde stěžujeme? Svůj podíl na tom, jak přistupujeme k emocím, má i společnost. I společnost rozděluje emoce na dobré a špatné. Tak to nemusíme hned řešit.
Stačí, když se na dítě díváme a vnímáme, jestli bude chtít to řešit s náma nebo ne. Kolikrát si s tím to dítě poradí samo. A když si s tím neporadí a přijde za mámou a řekne, ustále mi to už po desáté mi to spadlo, vyslechnout, přijmout, není potřeba hned to řešit. Možná si říkáte, no tak by to mohlo přece počkat, tak až budu mít čas na dítě, nech mi odpočinout. Dítě se to naučí, ale časem. Jeho pud se probudí, musím se zachránit, budu útočit taky, budu taky křičet. A najednou už proti sobě stojí rodič a dítě a křičí a křikem se nikdy nic nevyřeší. Protože ve chvíli křiku neslyšíme slova. Slyšíme už jenom hluk. Jo, táta po mně křičí, tak já se bráním, vypnu uši, neposlouchám. Zaujalo vás toto téma? Celé video spolu s dalšími díly rodičovské abecedy najdete na HeroHero. Odkaz najdete v popisku tohoto videa. Kromě rodičovské abecedy najdete na kanálu Sebevědomý rodič platformy HeroHero také další obsah. Záznam minimálně 15 webinářů na různá výchovná témata, rubriku nad dotazy rodičů a další obsah jako inspiraci k tomu, jak vychovávat děti bez křiku, hádek, vzteku a hlavně bez bití dětí. Klikněte na odkazu tohoto videa a získejte hned teď přístup k veškerému obsahu projektu Sebevědomý rodič. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi na viděnou zase někdy příště nebo na HeroHero.